5, 4, 3, 2, 1, start. 30 pravá 4 a 30 levá 4, do pravé 9 ne. 30, pravá 3, do levé 5 a 50, pravá 2, 1, do levé 1 a 150, levá 1 a 100, levá 3, do pravé 2 a 100, pravá 5 a 100 a 100, levá 4, 6 za tyče, do pravé 6 tyče. A 100, levá 4, 6 za tyče, do pravá 4 tyč. A 50, pravá 4, 4, do levé 4, do pravé 2 a do levé 1. A 70, pravá 3 tyče 5 a 70, pravá 5 za tyč, do levé 10 za tyč, do pravé 3. 150, pravá 2, 50, pravá 6, do levé 6 tyč. A 100, pravá 2, 3, do levé 8. Pravá 4 a 100, levá 7 do úzka. A 30, pravá 2, 50, levá 3, 100, horizont v pravé 5, odboč, jo. A 70, pravá 6, ne, 3, a 30, pravá 4, 30, levá 3, 50, levá 2, 2. A pak je 100, levá 1, 70, levá 8 za tyč na asfalt. A 100, levá 2, 50, pravá 2 a 100, pravá 3 a 100, pravá 7 za strom. A 70, levá 1, 2, do pravé 3 a 50, levá 2 kope a 100, levá 7. A 100 na šoto, pravá 1, do levé 1, 30, pravá 6 ne. O. 30, pravá 4, 3, do levé 3, 4 a 70, na šoto pravá 6. A 100, levá 5 kat a 70, pravá 7 bordel. Levá 5 kat, 70, pravá 7 bordel. A 100, pravá 6 ne. Pravá 6 ne. 70, levá 1, 1 a za ně 50, levá 4 kat a 200, full, pravá 8. 200 full, pravá 8.
50, levá 7, do horizont, 50, levá 5, 50, levá 7 za tyč do úzka, šoto. 50, levá 7 za tyč do úzka, šoto. 30, pravá 1, 1 a 50, levá 3, 30, pravá 10, zagumená asfalt. Pravá 2, do levé 2, 2 a 30, a levá 3, 3 a 50, horizont hop v levé 3, 70, levá 4 tyč, cíl 200. Good. Tak dík, ty vole, těžký Děkuju. víkend, ty vole. Konečně jsme se teď svezli ty 3 RZ pěkně. Jo.